Vítám vás, milí diváci, u posledního listopadového reportéra Tišnovské televize, který se stále ponese v duchu oslav 17. listopadu. Čeká na vás host Martin Mejstřík, který zavzpomíná na rok 89 a posléze se podíváme na to, jak oslavili den studentstva gymnazisté z Tišnova. Přeji vám příjemné sledování. Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u sledování hosta Tišnovské televize. Povídat si budu s Martinem Mejstříkem, studentským vůdcem protestů z roku 1989. Dobrý den. Dobrý den. Byl jste jedním z hlavních představitelů a organizátorů studentského hnutí, které se podílelo na rozpadu komunistického režimu v Československu v roce 1989. Jak se introvert dostane do čela hnutí v boji proti totalitnímu režimu, jestli můžete na toto údobí zavzpomínat? Připadám jako introvert. V tom období jste možná byl? No, to nevím. Tak já jsem studoval divadelní fakultu a chtěl jsem být kantorem, takže si myslím, že možná mám jako obě dvě polohy. Je fakt, že ten vnitřní život mám poměrně bohatý, ale zase jako nemám problém jako vystupovat před lidmi a něco jim říkat. Notabene jsem na to měl školu, že? Divadelní. No, takže jako, možná to byl jeden z důvodů, jako proč, ale určitě ne ten podstatný. Teda. To jako začalo daleko dřív než v roce 89, že ty naše aktivity studentské. A protože jsem už prostě se tak nějak narodil, že mám to od Pána Boha, že jsem se jako věnoval věcem, které ve kterých jsme vyrůstali, nebo situaci, ve které jsme vyrůstali těm poměrům a přemýšlel jsem o tom už někdy od základky, tak někdy v roce 87 jsme prostě založili takový časopis studentský, který jsem inicioval se svým kamarádem a kolem toho časopisu, který se jmenoval Kavárna, jako místo, kde se střetávají lidé, hovoří nejenom o umění, ale i o věcech společenských. Tak jsem nějak přirozenou svou autoritou se stal jednak šéfem toho časopisu a potom i té skupiny studentů, která se rekrutovala hodně z okruhu Akademie muzických umění v Praze. Ale postupně jsme nabírali i další jako lidi, další kamarády z jiných fakult a až to dospělo k té stávce. No. Šel byste do toho znova se všemi pro a proti a co pro vás 17. listopad znamená teď? Asi bych si dal větší pozor na Václava Havla a Chartu 77. Můžete říct proč? No, protože jsme měli jiné představy o tom, jak to skončí. Že? Už jenom ta sametová revoluce, ten přílepek, který na to nalepili, se nám moc nelíbil. My jsme jako nechtěli nikoho, nevím, zavírat do lágrů nebo popravovat, střílet úzdy, jak to dělali komunisti, proto to nenásilí, že my jsme nechtěli nikoho vraždit, ale na druhou stranu jsme naprosto byli si jistí v tom, že to právo a spravedlnost prostě pakli, že vyhrajeme tu revoluci, tak přijde do této země, kde nevládlo právo a spravedlnost a že součástí tedy toho vyrovnání se s tou komunistickou minulostí bude přesně to, co se nestalo, že bude komunistická strana zakázaná, podobně jako byli zakázaní nacisti v Německu a všude v Evropě a dokonce jsme předpokládali, že vznikne nějaký mezinárodní tribunál, který ten komunismus odsoudí, podobně jako Norimberský odsoudil nacisty a nacismus. Ani jedno se nestalo. A myslím si, že s těmi důsledky se potýkáme doteď a v podstatě se zdá, že v některých aspektech je hůř než počátkem 90. let. A jak tedy vnímáte 17. listopad teď, co pro vás znamená? No, konkrétně 17. listopad pro mě znamená obrovskou euforii, obrovský dík těm studentům, spolužákům, prostě dětem, byli jsme děti, že, který přišli na ten Albertov a který z toho Vyšehradu po tom letmém zastavení na Vyšehradském se
hnuli směrem do centra, prostě v té euforii, v tom nadšení, v tom přesvědčení, že prostě jsme rozhýbali dějiny, že ta éra bezčasí, o které hovořil Václav Havel, že končí, a my jsme to bytostně cítili, my jsme prostě věděli, že něco končí, že jo, jenom jsme netušili, jak to bude pokračovat. No, potom to skončilo na té národní třídě tím masakrem, tak už jenom z toho důvodu žádný samet, že jo, prostě tam bylo 600 zraněných lidí, na které se zapomíná. Z nich 40 bylo středně a těžce zraněno, tak to jsou lidi, kteří mají doživotní následky. Že? Takže žádný samet to nebyl a ten masakr na národní třídě nás vedl potom k vyhlášení stávky. Takže mám obrovskou úctu k těm lidem, právě kteří došli na tu národní, kteří se tam nechali zmátit, kteří, říkám, někteří z nich si to nesou, ty následky do konce svých životů. A musím poděkovat svým spolužákům z divadelní fakulty, hlavně Pavlu Lagnerovi, který první přišel s tím, že ještě tu noc 17. listopadu, že žádné prostě pokusy o dialog s těmi komunisty, že prostě konec komunismu, jakože, že musíme jít do té stávky a že neskončíme, dokud ty komunisti neodejdou. Takže obrovský dík mým spolužákům, protože musím říct, že z těch pražských vysokých škol byli opravdu daleko nejradikálnější a měli naprosto jasno, co chtějí. No. Leto si připomínáme 30. výročí od převratu. Kam se podle vás posunula společnost za 30 let? No, to je hodně široké téma na celovečerní pořad. Jo. Ale nechci být nějaký škarohlíd, skeptik. Já si myslím, že je to obrovská věc, že máme svobodu, máme demokracii. Vybudovali jsme ty instituce demokratické, na kterých prostě ten stát stojí, demokratický stát. Máme svobodné volby, máme prostě svobodu vyjadřování, veškeré ty atributy, které svoboda přináší. Máme ústavní soud, máme skoro nezávislou justici a policii. To, co selhává, tak jsou lidé. Že jo? Ten systém, jako jsem přesvědčen o tom, že je nastaven dobře, ale prostě s těmi lidmi, se kterými to tady budujeme, tak to jde hůř, než jsme předpokládali. Že? Říkal to už Masaryk, demokracii bychom měli, tak ještě ty demokraty. Nás se to týká dvojnásob, protože my jsme v roce 90 stáli byli v daleko horší pozici, než byl Masaryk v roce 18. Že? On navazoval na funkční stát, na funkční prostě státní správu, nezávislou státní správu, že jo, na nezávislou justici, prostě měl zákony skvělé, prostě ty zákony z doby rakousko-uherské monarchie fungovaly v podstatě až do konce první republiky. Tak změn tam nebylo potřeba dělat mnoho, no, když to, my jsme neměli ani jedno z toho, že jo, měli jsme tady plný stát komunistů, který jsme nebyli schopni odstavit prostě od veřejného života, nic jim nestalo, že jo, prostě naopak je máme v parlamentu a budou nám tady kázat něco o demokracii, že jo? Komunisti, kteří decimovali tento národ a vraždili vlastní lidi. Že? No, tak to je smutný. Musím říct, to je smutný konec. Ale v tom to já vidím tu revoluci nedokončenou. Jo? Jak jsem říkal o tom Václavu Havlovi, my jsme nemohli jako převzít ty otěže. Jo? My jsme prostě byli studenti, my jsme tu stávku museli ukončit. Ukončili jsme ji v momentě, kdy se Václav Havel stal prezidentem, protože jsme mu naprosto věřili, že to dotáhne do konce a my jsme potřebovali prostě se vyspat, že jo? A jít dostudovat ty školy. Jo? Nebyli jsme připraveni převzít řízení státu, že to byla ta její generace, která měla být připravena od roku 77, v podstatě o tom museli přemýšlet, že? No, takže to, co nedokončil, nebo to, co oni jako z nějakých důvodů jako neudělali, tak si myslím, že pořád před náma prostě, že k tomu vyrovnání se s tou komunistickou minulostí, s tím odsouzením komunismu, s tím postavením komunismu, jakožto ideologie, mimo zákon, podobně jak ten nacismus, že to je před námi a že k tomu musí dojít, pakliže chceme tu demokracii stavět na pevných základech, ale ne na písku. Že? Václav Havel prostě hovořil o lásce a pravdě, která musí zvítězit nad lží a nenávistí. No jak může zvítězit láska a pravda, když tu pravdu nejsme schopni pojmenovat? Že? To jsou prostě věty hozené do vzduchu, které krásně vypadají, ale prostě pojďme si říct, co je pravda. Pravda je to, že komunismus je zločinná ideologie.
zavržení hodná, že tady mezi námi nemá co pohledávat. A kdo se hlásí ke komunismu, tak je buď to blázen, anebo podporuje zločineckou ideologii. Prostě to je pravda. Posuníme se dál. Vy přednášíte mimo jiné i na školách. Říkají dnešním dětem něco roky 1939, 69, 89. Myslíte si, že výuka těch novějších dějin ve školách vázne? Pokud ano, co s tím? Ty přednášky dělám už několik let, takže jako ten vzorek mám poměrně reprezentativní, co se týče studentů, a musím říct, že není rozdíl mezi školami. O trochu lépe někdy jsou na tom gymnázia, ale v podstatě jsou to jenom výjimky mezi studenty, kteří vědí, co se stalo v roce 39 a znají jméno Jana Opletala. Když se jí zeptáte na 68., 69., tak jako tápou. A 17. listopad 89 pro ně znamená rovná se sametová revoluce, což není pravda. Že 17. listopad 89 nebyla žádná sametová revoluce. No, takže ty dějiny na těch školách se učí prostě tak, jak se učili za komunistů, to znamená prostě počínaje stvořením světa, se po x letech doklopítají do druhé světové války a tam skončí, že? Protože navíc nemají čas, to aspoň to tvrdí, že nemají čas. A může to být jeden z důvodů, a druhý důvod může být ten, že se jim do toho nechce, těm kantorům, že? Protože myslím si, že jako jich tam zůstalo poměrně hodně, kteří s tím komunismem nemají jasno. No. A podle toho jako ta kvalita vypadá. No. Jako jsou určitě systémy výuky dějepisu jiné, než funguje u nás. Já se o tom s těmi dějepisáři bavím, ale možná není vůle, nebo možná je příliš jako malý tlak ještě na ty ministry, aby s tím něco udělali. To, jak jste prožíval pád komunismu, jste popsal ve své knize, která, řekněte jim, že sametová, říkám ten název správně. Ta vyšla v roce 2014, teď letos druhé vydání. Měnil jste v ní něco? On člověk postupem času přijde na mnohé jiné, pochopí jinak. Já se ještě vrátím k té předchozí otázce. Ještě jsem si uvědomil jednu věc. Já jsem chtěl učit dějepis a dějiny mám hrozně rád. Jako jo, mě fascinuje antika nebo i prvobytně pospolná společnost, prostě, že vznik lidstva. Je úžasný, prostě to úžasný, jako smutný, ale jako hodně dobrý se zabývat, já nevím, napoleonskými válkami nebo první světovou válkou. Ale žijeme v zemi, která prošla čím prošla, žijeme v situaci, ve které žijeme, takže možná by bylo dobré se zamyslet nad tím, jestli neomezit prostě tu antiku třeba. Protože pro nás, jako pro společnost, je důležité, aby ty děcka věděli víc o těch soudobých dějinách, že o tom, co se stalo během druhé světové války, že co se stalo v roce, nebo po roce 45, jak se sem ty komunisti dostali, co ten komunismus jako znamená, že v reálu, prostě, když se dostane k moci. Takže to řešení je nabílení, že ubrat prostě v tom starověku a přidat v tom novověku. No, co se týče toho mého deníku, já jsem při tom druhém, nebo k tomu druhému vydání v podstatě přidal jednu jedinou krátkou kapitolku úvodní, kde konstatuji mimo jiné, že mě hodně zklamali historici, protože uteklo 30 let, že jo, od převratu a víme toho spoustu o chartě 77, o občanském fóru, to máme zmapované prostě skoro vteřinu po vteřině. Vidíme toho asi už všecko skoro o Václavu Havlovi, ale nikdo se z historiků nezabýval tím, co to byl a proč to byl a kdo byl v prognostickém ústavu, že? Kde se vzal Klaus, kde se vzal Zeman, kdo to je Vladimír Dlouhý. Co se dělo uvnitř komunistické strany od příchodu Gorbačova, to znamená od roku 85 do roku 89, případně do roku 90, že jo. To nikdo nezmapoval, co dělali jednotlivé figury na té šachovnici, že jo, prostě my známe Jakeše a Štěpána, no ale to je směšný, že to prostě ty nehýbali prostě tou politikou nebo tím pozadím.
Nikdo se z historiků nějak uceleně nezabýval tím, jak vypadala STB, že? My víme, jak fungovala prostě, ale co se dělo uvnitř STB? Jak je možný, že část STB připravila národní třídu, prostě poslala tam Zivčáka, aby hrál mrtvého studenta, a jiná část STB prostě do té nomenklatury tehdejší, tak potom ty zprávy musela dementovat a snažili se nás přesvědčit, že tam nikdo jako žádný mrtvý student nebyl. To jsou přesně strašně důležité věci, co se tam uvnitř toho establishmentu dělo. A 30 let poté, my to nevíme, že? Jaká byla role generála Lorence, že? Kdo byl Hegenbart, co dělalo pátá zpráva, prostě, nebo páté oddělení UVKSČ, co tam ty lidi prostě celý roky jako dělali, připravovali, nebo prostě, jak se chovali potom během toho převratu. Že? Mě se na to nikdo nezeptal, já bych jako některé věci jako řekl těm historikům, jako, co jsem zažíval během té studentské stávky. Že? Čalfa, že? Role Čalfy, role Johannese, že? Ministra zahraničních věcí tehdy. To jsou jako klíčové otázky. 30 let poté jako nemáme odpovědi. Takže možná na závěr našeho rozhovoru výzva pro historiky, aby toto doplnili. Já to omluvám tím, ale ono to v podstatě je skoro neomluvitelné. Že možná některé archívy byly zavřeny. Zajímavé je, že prostě nezávislá vyšetřovací komise potom se přeměnila v parlamentní vyšetřovací komisi, která měla právě propátrat nebo prošetřit ten brutální zásah na té národní třídě, což byl náš první požadavek studentský. Že? Takže to prošetřovali, nevím, jestli se nepletu, 2 roky a opravdu se tím zabývali hodně dopodrobná a intenzivně. Tak potom ale závěr byl ten, že to, co se stalo na národní třídě, tak byla prostě souhra nešťastných okolností, že ty chudáci policejní velitelé prostě se špatně dohodli mezi sebou a prostě to je nesmysl, tomu nemůže věřit nikdo, kdo tam byl. Že? A takže závěr té komise nebo těch komisí je prostě nevěrohodný, ale o to, co hůř, oni ty archivní, ty výpovědi, ty archiválie, které nastřádali, tak prostě zavřeli do beden a znepřístupnili. Že? Jo, takže, abych to dořekl, možná omluvou by mohlo být to, že se k některým věcem nemohli dostat ty historici, ale já spíš tam cítím strach. Jako, že možná je méně kontroverzní a méně nebezpečné prostě popisovat chartu 77, než popisovat jako to, co se dělo uvnitř STB, protože ty STBáky tady máme mezi sebou. Jo. Na poměrně silných pozicích. Tak necháme na divácích, aby to nějak způsobem domysleli a zpracovali. Pro tuto chvíli vám poděkuji za rozhovor, za to, že jste si na nás udělal čas. Nashledanou. Jo, díky za pozornost. No, nenechte se promrzeti, to říkal Karel Havlíček Borovský, tak platí to stále. Nenechme se promrzeti. Nashledanou. Milí diváci, vám děkuji za pozornost a příště u hosta Tišnovské televize na viděnou. U příležitosti Mezinárodního dne studentstva pořádali studenti Tišnovského gymnázia sportovní a vědomostní soutěže. Do pečlivě promyšleného programu se v pondělí 18. listopadu zapojili též jejich pedagogové. Tomu, že je v budově gymnázia něco jinak, nasvědčovaly skupinky studentů postávajících na chodbě, a to i po zvonění. Máme listopad a listopad je tradičně spojen s oslavou Mezinárodního dne studentstva. Naši studenti se každý rok velmi těší na to, že si svůj svátek užijí, ale to si myslím, že se těší dvojnásob, protože velká část programu byla přenechána přímo do jejich kompetence a poprvé si tvoří svůj sportovní program sami. Klání pro třídy vyššího gymnázia odstartovala budově školy před 8 hodinou ráno vědomostními prověrkami z předmětů, jako je český jazyk, matematika nebo mimo jiné dějepis. Mnozí absolvovali kvízy a hádanky v maskách. Jako každý rok se totiž převlékli do kostýmů na určitá témata. My jsme si zvolili téma zloději, protože je to extrémně jednoduchý. Domluvili jsme se na tom asi v pátek, takže pár dní před dneškem a všichni jsme prostě našli černý oblečení a proto jsme za zloději. My jsme tady 4. A a naše téma je cirkus. Spíš depresivní než ten veselý, který normálně známe. Do sportovní haly se středoškoláci přesunuli krátce před 9. hodinou.
Po úvodních průvodech maturitních ročníků, v nichž se gymnazisté nebáli obléknout za hvězdy hudebního nebe, předvést netradiční cirkusovou show se smutným podtextem, či nést na ramenou faraonku, třídní učitelku v posteli a ovívat ji pavými péry, je na palubovce jako první bod programu čekala vybíjená, častá školní míčová hra. Po ní se naopak jednotlivé třídy pustily do poměřování sil, přičemž přitahování lanem provázelo hecování většiny přítomných. Práce je to celá, nebo víceméně celá studentského parlamentu. Tento rok jsme se toho ujali, protože minulý rok byly takové záporné reakce, které z řad právě studentů, takže jsme se do toho zapojili a pokusili jsme se to udělat trošku lepším a doufám, že příští rok to bude ještě lepší. Dnešní reportér je u konce a mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. V příštím tedy již prosincovém vysílání na vás čeká například reportáž z adventní trhové slavnosti v Tišnově. Budeme se na vás těšit a na viděnou. Vážení a milí diváci, nejen z Tišnova, velice ráda bych vás pozvala na slavnostní adventní koncert, který se bude konat 10. prosince v 19.30 v sále vaší Sokolovny. To myslím v Tišnově. Vystoupím za doprovodu Moravského klavírního tria a na celý večer jsme si připravili takový hezký program, adventně naladěný, takže si myslím, že budete mít krásnou adventní náladu a doufám, že si společně ten večer krásně užijeme. Moc se na vás těším.